Mezinárodní tiskový institut, neboli IPI, ke sklonku loňského roku vydal svůj každoroční Deadwatch. Tento přehled obsahuje seznam novinářů a pracovníků médií, jejichž úmrtí nějak souvisí s novinářskou prací. Objevují se v něm jména novinářů, kteří se buď stali záměrným terčem útoku kvůli své profesi, ať už kvůli tématu, na kterém pracovali, nebo prostě proto, že byli novináři ve špatnou chvíli na špatném místě, ale také těch, kteří přišli o život při plnění svých pracovních povinností. V první části tohoto podcastu představíme, na co IPI ve svém přehledu přišel. Povíme si, kde a jak novináři nejčastěji umírají, z jakých důvodů umírají nebo jsou vražděni, nebo proč je loňských 45 mrtvých novinářů což je mimochodem podle dat nejméně za posledních 25 let stále velký problém. Na tuto část navážeme rozhovorem s Pavlou Holcovou o bezpečnosti novinářů v Česku, porovnáme bezpečnost s ostatními kolegy z mezinárodních novinářských sítí a rovnou připojíme pár bezpečnostních typů. U 67. od poslechu Investigace.cz vás vítá Nikola a Lukáš. Jednalo se o kauzu Panama Papers, jestli se nepletu. Masivní únik asi 11,5 11. milionů. Nájemná vražda novináře Jana Vy se nepletu. 45 mrtvých novinářů jen za uplynulý rok. Ať už se jednalo o cílené útoky, atentáty, náhodné smrti při prokrývání protestů či válečných konfliktů, tato chmurná bilance odráží přetrvávající rizika spojená s novinářskou prací a potvrzuje, že bezpečnost novinářů je stále celosvětovým tématem. Z těchto 45 novinářů bylo 40 mužů a 5 žen. Celkem 28 z nich se stalo terčem útoku kvůli své práci, tři byli zabiti při pokrývání konfliktu, dva přišli o život při pokrývání občanských nepokojů a jeden novinář byl zabit při plnění práce. U jedenácti případů se stále vyšetřuje jejich spojitost s novinářskou prací. Seznam IPI zahrnuje novináře, redaktory a reportéry, ale také pracovníky médií, kteří se přímo podílejí na tvorbě zpravodajského obsahu, například kameramany. Statistiky vychází z pravidelného monitorování útoků na novináře, které organizace provádí. Kromě toho IPI úzce spolupracuje se svou sítí členů a s místními novinářskými organizacemi, aby mohla posoudit, zda zabití novináře pravděpodobně souviselo s jeho prací či nikoliv. Vezměme to ale po pořadě. Všechny zavražděné novináře rozděluje IPI do pěti kategorií. 28 novinářů z celkového počtu 45, tedy více než polovina, bylo terčem útoku přímo kvůli své práci. To znamená, že existují jasné známky toho, že byli úmyslně zabiti buď jako odplata za konkrétní reportáže či kauzy, nebo prostě a jednoduše proto, že jsou novináři. Na seznamu je uveden například nezávislý somálský novinář Jamal Farah Adan, kterého ozbrojenci zastřelili 1. března. K odpovědnosti se později přihlásila teroristická skupina Až Shabab, neboli hnutí mladých bojovníků, která usiluje o vznik islámského státu v Somálsku, čím se Jamal Farah Adan provinil a zasloužil si smrt? Dovolil si s až šabábem veřejně nesouhlasit. V červenci byl zase na parkovišti u supermarketu v den svých 47. narozenin zastřelen mexický novinář Ricardo Domínguez López, zakladatel zpravodajského webu Infoguaymas. Důvodem bylo pravděpodobně zpravodajství webu, který vedl o kriminalitě a bezpečnosti v regionu. To jsou ale pouze dva příklady z více než dvou desítek vražd po celém světě. Některým novinářům bylo také před jejich zavražděním vyhrožováno smrtí. Oba zmínění novináři se s výhruškami potýkali. Dále například Shana Sroafi, Sadia Sadat a Mursal Wahidi pracovali pro nezávislou rozhlasovou a televizní stanici Enikas v Afganistánu, která dostávala výhrušky od extremistických skupin kvůli televizním pořadům, které vysílala. Raša Abdullah Al-Harazi, novinářka z Jemenu, která zemřela při atentátu bombou nastraženou v autě, když byla v devátém měsíci těhotenství, obdržela v měsících před svou smrtí mnoho výhružek. Její manžel přežil s těžkými zraněními. Podle zástupce neziskové organizace hájící lidská práva v regionu bylo Al-Harazi například telefonicky řečeno, aby přestala dělat novinařinu. Dále IPI klasifikuje 11 vražd jako vyšetřované. Toto označení znamená, že existuje důvodné podezření, že smrt novináře mohla být cílenou vraždou, ale je třeba více informací, aby to bylo možné potvrdit. V mnoha případech je totiž kvůli selhání státu při vyšetřování vražd novinářů obtížné posoudit, zda vražda souvisí s prací. A výzkumníci EPI se tak musí spoléhat na nepřímé důkazy. Zjištění ale mohou být s ohledem na nové informace aktualizována. Příkladem je vražda bývalého novináře agentury Reuters Jesse Malabanana na Filipínách, kterého 8. prosince zabili útočníci na motocyklu, když sledoval televizi. Vzhledem k tomu, že Malabanan v roce 2018 pracoval na oceňované reportáži agentury Reuters o drogové válce prezidenta Duterteho, existuje podezření, že vražda mohla souviset s novinářskou prací. Žádnými potvrzujícími informacemi však IPI nedisponuje. Dále tři novináři byli zabiti při pokrývání ozbrojeného konfliktu, včetně azerbajdžánského reportéra Maharana Ibrahimova, který byl zabit při výbuchu nášlapné meny 4. června v azerbajdžánské oblasti Kalbajar. Dva novináři zahynuli při pokrývání občanských nepokojů, včetně Burhana Udina Muhkera, který byl střelen do krku při pokrývání politického střetu v Bangladeši, při kterém utrpělo střelná zranění dalších osm osob. A nakonec indický novinář Arindam Das se utopil při reportáži o záchrané misi slona z řeky. Kromě těchto pěti kategorií se IPI zabývá také několika dalšími případy novinářů, kteří byli zabiti v roce 2021 a u kterých v současné době nic nenasvědčuje tomu, že by jejich smrti přímo souvisely s jejich prací. Ačkoliv tyto případy nejsou uvedeny na seznamu, IPI je nadále ve spolupráci s místními mediálními organizacemi sleduje. Ačkoliv vám zejména kvůli zmíněným příkladům a dosavadním zkušenostem může připadat, že se jedná o problém civilizované Evropě nahony vzdálený, není to tak úplně pravda. K vraždám novinářů dochází téměř ve všech částech světa a bezpečnost novinářů je tedy globální problém, který se neomezuje pouze na určité regiony. Jistě nejsmrtelnějšími regiony byly poněkud očekávatelně oblast Ázie a Tichomoří s 18 vraždami novinářů za rok 2021, z oblastí Severní a Jižní Ameriky v těsném závisu, která vedla žebříček o rok dříve. Je to sice velice smutné a nesprávné, ale myslíme, že nikoho moc nepřekvapí, když řekneme, že novináři nejvíce umírali v zemích jako je například Indie nebo Afghánistán z prvního zmíněného regionu nebo Mexiko z druhého zmíněného. Tou úplně nejnebezpečnější zemí pro novináře bylo už zmíněné Mexiko, kde ve všech sedmi případech šlo o cílené vraždy novinářů. Ti povětšinou psali o místní politice a organizovaném zločinu, včetně obchodu s drogami. Po Mexiku jsou dalšími dvěma nejvražednějšími zeměmi Afghánistán a Indie, každá s šesti vraždami. V Afghánistánu došlo k většině vražd v souvislosti s násilným konfliktem v důsledku převzetí moci v zemi hnutím Taliban letos v létě. Rozhodně to ale není pouze problém těchto výrazných oblastí. Dva novináři byli zavražděni v Azerbajdžánu, jeden v Gruzii a jeden v Turecku. A díky bohu, že se nejedná o tak častý jev nebo vzrůstající trend, ale dva novináři zemřeli dokonce v zemích Evropské unie. Řeč je o dvou investigativcích, Jorku Karaviazovi z Řecka a Pítru Devrýsovi z Nizozemska. Jorchos Karajvas byl řecký investigativní novinář, který se specializoval na organizovaný zločin. V pátek 9. dubna byl brzy odpoledne nalezen mrtvý s několika střelnými ranami vedle svého auta na předměstí Aten. Soukromá televize Star TV, pro kterou pracoval, uvedla, že se právě vrátil z práce, když vedle něj přijeli dva muži na motocyklu a spolujezdec vypálil nejméně 10 ran z pistole s lumičem. Karajvas byl na místě mrtvý. Pachatelé i objednavatelé zůstávají dodnes neznámí a informace o stavu vyšetřování jsou téměř žádné. Jeho smrt byla překvapením nejen proto, že Karajvas nepožádal o policejní ochranu ani nenahlásil žádné výhrušky smrtí, ale také proto, že se po vraždách malcké novinářky Dafné Karuani Galíci a slovenského novináře a našeho kolegy Jána Kuciaka jednalo o třetí pravděpodobně nájemnou vraždu novináře v Evropské unii za posledních pár let. V celku ojedinělý úkaz se ale o tři měsíce později měl znovu opakovat. Pítr de Vries byl v Nizozemsku investigativní legendou reportoval o nizozemském podsvětí a zabýval se nevyřešenými nebo odloženými kriminálními případy, z nich některé se s jeho pomocí podařilo i vyřešit. Mezi nejznámější případy, na kterých De zpracoval, jsou únos Freddyho Heinekena, jednoho z nejbohatších nizozemců a vnuka zakladatele Heinekenu, zmizení americké studentky Natalie Holloway, nebo vraždy 11 jedenáctiletého Nickyho Frštapena. Devrych se za léta reportování o zločinu stal expertem na kriminalitu se zdrojí na obou stranách zákona a často se objevoval v televizi. Když v úterý 6. července zhruba v 7.45 večer opouštěl budovu televize RTL, kde byl zrovna hostem talk show, vypálil na něj neznámý útočník několikrát z pistole. Zasáhl jej celkem pětkrát, z toho jednou do hlavy. I přesto, že byl okamžitě převezen do nemocnice, devět dní nato svým zraněním podlehl. Nejen pro celé Nizozemsko byla zpráva o jeho smrti šok. Nizozemsko totiž rozhodně není zemí, kde byste vraždu novináře čekali. Podle žebříčku svobody tisku, vydávaného každoroční organizací Reportéři bez hranic, se Nizozemsko od roku 2013 drží v top pěti nejsvobodnějších a tím pádem pro novinařinu nejvhodnějších zemí na světě. Pohoršili se až loni, kdy skončili šestí. Policie sice zatkla dva podezřelé z Devdýsovy vraždy, ti ale trvají na své nevině a objednavatel nebo motiv zůstávají neznámí. Analýza IPI kromě nebezpečností novinářské profese také ukazuje, že značná část vražd novinářů zůstává nevyřešena a tím pádem i nepotrestána. V roce 2021 policie pouze v 6 z 28 případů vražd zatkla podezřelé. I těchto šest případů je však potřeba brát s rezervou, vzhledem k tomu, že vyšetřování vražd novinářů, pokud k ním vůbec dochází, je často chybné a v některých případech vede k dalším justičním omylům, včetně zatýkání nevinných podezřelých. V několika případech, kdy došlo k zatčení, totiž rodiny obětí uvedly, že podle nich policie buď zatkla nesprávného podezřelého, nebo zatkla podezřelé, aby případ ututlala a vyhnula se skutečnému a důkladnému vyšetřování. Naprostá většina vražd novinářů na celém světě pak zůstává nepotrestána, což podporuje další násilí a vyvolává odstrašující efekt natisk všude na světě. Mezi takové případy patří i některé z nejzjevnějších vražd novinářů. Například Jamal Khashoggi, sloupkař deníku Washington Post a známý kritik saudského korunního prince. Zmizel 2. října 2018 po vstupu na saudský konzulát v Istanbulu. Jeho tělo bylo zřejmě rozštvrceno a rozpuštěno v kyselině. Následné soudy a rozsudky s domělými vrahy vyvolaly mezi veřejností i experty pochyby a nedůvěru a jsou označovány jako pochybení justice nebo výsměch spravedlnosti. A pro nedořešenou vraždu novináře ostatně nemusíme chodit daleko. Ačkoliv soud stále probíhá a vrahové už byly odsouzeni, Objednavatel vraždy slovenského novináře Jána Kociaka, ať už jíme kdokoliv, i přes intenzivní soudní líčení po téměř čtyřech letech spravedlnosti zatím stále uniká. Posledních několik let počet vražd novinářů sice klesá, rozhodně to ale není důvod k radostem. Jednak je 45 zavražděných novinářů za uplynulý rok stále pořád o 45 zavražděných novinářů více, než by bylo správné. Také ale má tento pokles části v celku logické odvodnění, které bohužel nezní, že ve světě roste svoboda médií. Ve světě ubývají ozbrojené konflikty, při jejichž pokrývání novináři umírali. Čímž pádem se statistiky snižují. Například konflikt v Syrii vedl v roce 2016 k 12 zabitým novinářům. Loni i v této zemi nezaznamenala žádný případ. V roce 2017 bylo v Iráku zaznamenáno 11 zabití novinářů, loni to byla také nula. Snižující se počet zabitých novinářů je sice jednoznačně pozitivní vývoj, ale i jeden případ je příliš mnoho. Všichni novináři musí mít možnost vykonávat svou práci bezpečně a bez strachu. Týkají se tyto problémy i Česka? Je bezpečnost novinářů v Česku tématem? A jak se co nejúčinněji chránit? Na to se budeme ptát Pavli Holcové, kterou tímto vítám u nás ve studiu. Pavlo, ahoj. Ahoj. Když se nizozemského investigativního novináře Pítra De Vriese před rokem zeptali, zda nemá strach, že výhrušky na jeho adresu jednoho dne někdo splní, odpověděl, že nemá, protože to patří k jeho práci. Jak tohle vnímáš ty? Bojíš se někdy? No, jasně, že se bojím, protože nejsem úplný idiot, ale a vlastně to, co je součástí naší práce, je najít tu rovnováhu mezi tím normálně žít a mezi tím jako být si vědomi toho, že podstupujeme nějaké vyšší riziko. Ona Ta pravděpodobnost, že investigativní novinář zemře násilnou smrtí, je vyšší než u běžných lidí, ale zároveň nedá se žít tak, že člověk se bojí výjít z bytu a před bytem stojí ochranka a, a všude tě doprovází bodyguardi, to je a to je vlastně jako jedna z těch důležitých součástí té práce jak vlastně najít to, jak žít co nejvíc normálně ale přitom se chovat tak, aby ta práce toho novináře neohrožovala. Dostala se někdy během své kariéry do bodu, kdy jsi říkala, že už třeba tuhle jako zátěž, tohle vyhrožování nebo jako pocit ohrožení už jako nemáš zapotřebí dál? Dostala. Ale pak to zase přešlo. Přešlo to samo, nebo jsi to nějak jako vědomě s tím pracovala a překonala to? Vlastně nějaká kombinace z části to přešlo samo. Z části jsem viděla smysl toho, že, že vlastně teď mluvíme hrozně abstraktně, tak já budu konkrétní. Myslím si, že spoustu novinářů, včetně mě, po vraždě Jana Kuciaka napadlo, jako že tohle fakt nemáme za potřebí. Ale velmi brzo a tím mluvím o otázkách hodin, nikoli v týdnu. Nám všem došlo, že pokud se necháme takhle zastrašit, pokud tu práci teď vzdáme, protože to nemáme za potřebí a začneme pracovat někde jinde, v nějakém úplně jiném oboru, tak vlastně se povede těm vrahům to, co chtěli. A to znamená umlčet novináře. A že my naopak musíme v té práci pokračovat, dokončit všechny texty, které Jáno začal a, a vlastně tím poslat do světa tu zprávu, že to, že někdo zavraždí novináře, neznamená, že umlčí ten hlas nebo to jeho sdělení. Jak se vypořádáváš s nějakými jako výhruškami smrtí nebo násilím, které ti jako určitě chodí do hádám, že po vydání nějakých větších kaus do, do mailu třeba. Já to říkám pravděpodobně v každém podcastu, který nahráváme, ale já vlastně kolem sebe mám úplně skvělý lidi. A tím, že tady tohle sdílíme a tím, že velmi často to dokážeme obrátit v nějaký vtip nebo tak, tak vlastně funguje nějaká jako mentální očista. A samozřejmě těch, těch výhružek, záleží na textu, ale těch výhružek chodí hodně. A my je nějak vyhodnocujeme, snažíme se pochopit, které jsou reálné, které nejsou. Máme na to nějakou i metodologii. A jsou období, kde je to velmi náročné, kdy je to zátěž, kdy přestože člověk si to nepřipouští úplně, tak někde vzadu v hlavě se to ukládá. a Pak jako se budím ve tři ráno a přemýšlím o tom a, a, a snažím se to nějak zpracovat. A pak jsou období, kdy vlastně, která jsou lepší, jednodušší, kdy i chodí podpora od lidí, kdy nám píší, že, že máme, že si z toho nemáme nic dělat, že máme zůstat tady u té práce a to taky pomáhá. Když ti, jak jsi říkala, po vydání nějaké jako citlivější nebo výbušnější kauzy začnou chodit takhle ty výhrušky, a měníš kvůli tomu nějak své bezpečnostní opatření, jakože třeba příklad, že začneš chodit do práce a z práce jinou cestou, nebo takové nějaké tyhle poučky, jak se, jak se chránit? Jsou poučky a my je uplatňujeme, záleží ale na textu. Když je to text, který se týká například předsedy vlády, tak samozřejmě vyhodnocujeme nějak ty výhrušky, ale bereme je jako méně pravděpodobné, že se nějak materializují a teď mluvím o výhruškách s násilněním, o výhruškách ublížením na zdraví, o výhruškách zabitím, než třeba když píšeme o organizovaném zločinu. Tam ty pravidla jsou přísnější, dodržování je mnohem striktnější a, a samozřejmě je nějak, jako musíme uplatňovat. Vydávali jsme i texty, kdy které měly nějaký mezinárodní rozměr a organizace, pro kterou taky pracujeme, OCCRP, což je Organized Crime and Corruption Reporting Project, mě řekla, ať si seženu na šest měsíců nějakého bodyguarda. A sehnala jsi? Já jsem si nikoho nesehnala, protože jsem v té době neznala nikoho, komu bych naprosto věřila. A přišlo mi to jako o něco víc stresující element, kdyby někdo se mnou chodil. Vím, že můj kolega ze Srbska toho člověka měl, který ho všude vozil. Já jsem se snažila uplatňovat aspoň to základní, to znamená být vnímavější k tomu, jestli mě někdo nesleduje, chovat se náhodně, měnit cestu do práce, někdy do práce nejít, pracovat z domova. A, no, a zatím jsem naživu. Je v takových případech možné nějak spolupracovat s policií, jako požádat třeba o policejní ochranu, když bychom vydávali nějakou, řekněme, jako citlivější kauzu, která by mohla jako určité osoby z oblasti organizovaného zločinu třeba naštvat, tak je možné požádat právě policii o tu ochranu? Ano, je možné požádat policii o ochranu, ale je to. Já jsem žila nějakou dobu pod policejní ochranou a přijde mi to jako velmi velký zásah do soukromí člověka. Takže bych k něčemu takovému přistupovala v okamžiku, kdy opravdu ta hrozba je reálná. Pojďme se tedy posunout k další části toho tématu. Co bys řekla, že je nějaký takový bezpečnostní základ, který by měl dodržovat každý novinář? a je bez rozdílu na to, jak moc investigativní je? Myslím si, že úplný základ je digitální bezpečnost. To znamená, úplný, úplný základ, ani to nemusí být novinář, je přestat dávat na sociální sítě detaily ze soukromého života. To znamená, jedeme na dovolenou, bydlíme tady, po případě informace o, o členech rodiny, o dětech, jak se jmenují jejich fotky a tak. A já vlastně na sociální sítě nedávám vůbec nic, co bych nemohla v poledne zakřičet nahlas na velmi rušné ulici. Ale to si myslím, že, že je pravidlo nejenom pro novináře, ale úplně pro každého. A jinak, co se týká další, a nějaké jako pokročilejší digitální bezpečnostní, my na to máme pravidla, máme na to nastavené systémy, máme na to dokonce vytvořený, máme na to přizpůsobený i software. Právě tím, že pracujeme v nějakých mezinárodních sítích a investigativních novinářů, tak je to všechno potřeba, aby to bylo sice online, ale velmi dobře zabezpečené. Myslím si, že nejjednodušší věc, co mohou lidé používat, pokud se starají o, o svoje soukromí, je signál místo WhatsAppu a podobných nástrojů, které patří nějakým velkým korporátům typu Facebook. A další, co mohou používat, je šifrování e-mailů, ať už PGP nebo GNU PG nebo Enigmail. A to, co bych určitě doporučila, je mít vlastně a přes různé přes software, jako je třeba VeraCrypt, a zašifrovaný celý hard disk na počítači a šifrovat i jednotlivé soubory, třeba na USB klíč, na, na USBčku. A po případě na externích discích a používat um, manažer na zpráv, ma, manažera nebo software na zprávu hesel. To znamená mít dobrá hesla, a, ale přitom si pamatovat jenom jedno. A samozřejmě musíme mluvit i o osobní bezpečnosti, nejenom o té digitální. A novinářům bych doporučovala, aby a, byli vníva, vnímavější ke svému okolí. To, kdy vlastně jsou ty kritické okamžiky, je před vydáním textu a pak šest měsíců po vydání textu. Vyplývá to z, z výzkumu, vyplývá to z, z, toho, kdy vlastně se dělali, a, kdy se zkoumalo, jak nejčastěji, jakým způsobem jsou nejčastěji novináři vraždění. Většina z nich maximálně týdny, spíš dny před tou vraždou samotnou někomu ve svém okolí říkala, že mají pocit, že někdo sleduje. To znamená, že to je velmi varovný signál v momentě, kdy máte pocit, že vás někdo sleduje. Je dobré zjistit, jestli, se, jestli je to pravda nebo ne. A taky si myslím, že novináři obecně by prostě měli být vnímavější k tomu, jestli se něco v jejich okolí. A neděje nějak jinak opakovaně, jestli často je to třeba jenom nějaký instinkt nebo nějaký pocit, ale ten pocit je vždycky velmi dobré artikulovat. Ty jsi vlastně teďka řekla, že to kritický období je těsně před vydáním a potom šest měsíců po vydání. Šest měsíců mě přijde jako hrozně dlouhá doba. Vlastně Byly případy, kdy jako se vydal text a pak na základě toho textu toho novenáře třeba půl roku potom jako zavraždili nebo? Pokud mluvíme o organizovaném zločinu, tak je to právě těch šest měsíců. A co je tam to plus dlouho? minus období, a kdy a oni, protože nechtějí být přímo spojovaní s tou vraždou, tak počkají. Bývá to období 6 měsíců, když samozřejmě ne, není to pravidlo, že by přesně 6 měsíců pošl, po, počkali a pak na výročí vydání textu toho novináře zavraždili. Ale když se to zprůměruje, tak je to zhruba půl roku po vydání textu, je vlastně to druhé kritické období. To, proč bývají novináři vraždění před vydáním textu, bývá proto, aby. Protože ti vrazy nebo ti, co si najmou vrahy na vraždu novináře, si myslí, že tím zabrání vydání toho textu. A mají pravdu? Myslím si, že v některých případech se to mohlo stát, nicméně v případech, které znám já, pravdu nemají. Naopak posílejí proti sobě ne jednoho novináře, který píše o tom, jak se jak tunelují peníze a manipulují společností, po případě páchají nějakou kriminalitu jinou, ale mají proti sobě skupinu novinářů, která ve výsledku je mnohem složitější eliminovat. Ty jsi teďka teda schrnula nějaký základ té osobní bezpečnosti, kterou by měl vlastně dodržovat kdokoliv bez ohledu na to, jestli je novinář nebo ne. Jaká by byla teda nějaká jako nadstavba té těch bezpečnostních opatření pro investigativní novináře? Je, jsou to vlastně tyhle pravidla, která jsou ale uplatňovaná intenzivněji. To znamená, že, že jako nějaká ta úroveň, od které je potřeba je uplatňovat, je o něco nižší. Zároveň je potřeba mít v rámci redakcí nějaký plán, co se stane, když. To znamená, co se stane, když někdo přijde, že má pocit, že ho někdo sleduje. Co se stane, když někdo bude zavražděný? Co se stane, když vyhodnotíme, nebo vyhodnotí ta redakce nebo ten člověk ty hrozby jako reálné? A v tom případě, jako to, to, tohle, vlastně tam už není čas přemýšlet a začít plánovat. Tam už se musí jednat, jestli je potřeba toho novináře poslat do zahraničí. Někam, aby aby se schoval, jestli je potřeba obrátit se na policii a žádat o ochranu, jestli je potřeba přehodnotit a, nebo pozvat si něko, nějakého externího experta na na vyhodnocení těch hrozeb a tak podobně. Já vím, že ty jsi na jedné ze svých přednášek mluvila o nějakém, řekněme, penikrůmu, který by měla každá správná redakce mít. Mě to, mě to zaujalo a jenom bych tě poprosil spíš to vysvětlit i našim posluchačům, jenom ve zkratce. Uh, jsou samozřejmě redakce, které jsou pod extrémním, nebo dají, dá se o nich mluvit, že pracují v extrémním, extrémně rizikovém prostředí. Uh, jsou to třeba redakce na Filipínách, ale když se podíváme na uh, redakci Charlie Hebdo, tahle redakce, protože se trefovali ve svém satirickém humoristickém 14 denníku do proroka Mohameda a přišel tam náboženský fanatik a celou redakci vystřílel, tak tento typ redakcí by měly mít něco jako místnost, která v momentě, kdy se děje něco, co se nemá dít, vtrhne do redakce někdo, kdo to tam chce vystřílet, je tam nějaký další ohrožující element, měli by mít jednu místnost, kam se ta redakce vejde, může se tam zavřít a má neprůstřelné dveře. Má to být místnost, kde se dá přečkat v relativním bezpečí, a dokud nepřijede policie. V minulosti taky byly případy, kdy novináři vydávali kauzu. A pro jistotu se před vydáním přesunuli do jiné země, kde pár týdnů počkali, a právě pár týdnů potom vydání, když viděli reakce a. Reakce veřejnosti a těch zainteresovaných lidí, tak se třeba do té země zpátky vrátili. Je to podle tebe tak, že po vydání už těm novinářům potom nic nehrozí, nebo jsou nejvíc ohroženi právě v momentě, kdy na tom pracují a před tím vydáním? To riziko je větší před vydáním. Právě ten text, který jsme psali s Jánem Kuciakem, který byl o slovenském, tehdejším slovenském premiérovi Ficovi a jeho napojení na italskou mafii Ndrangheta. Tak jsme potřebovali vydat co nejrychleji právě, aby se snížilo to riziko, které, kterému jsme po vraždě byli vystaveni my, jako lidé, kteří jsme s ním spolupracovali. A, a proto ten text vlastně vyšel nedokončený, nehotový, ale velmi rychle. Je ještě jedna věc, která podle mé zkušenosti, a nejenom podle mé, ale i podle nějakých dalších standardů, pomáhá snížit to riziko a to je, že se snažíme chovat fair ke všem stranám, které v tom textu jsou. To znamená, že když píšeme o lidech z organizovaného zločinu, dáme jim možnost se vyjádřit. I když to znamená, že budeme podstupovat riziko tím, že je oslovíme. Velmi často je právě oslovujeme přes jejich právníky a protože je jen Málo nebezpečnějších věcí než překvapený mafián. Protože mafián, který je připravený na to, že o něm vyjde text, se na to může připravit. Může říct právníkovi, může říct někomu, komu se zodpovídá, může na to připravit ostatní lidi. A když je překvapený, tak vlastně on sám velmi často se dopustí nějakého zkratového jednání právě i proto, že sám je vystaven na jednou riziku. Sám selhal právě tím, že se o něm začalo psát v ochraně toho, aby se o jeho podnikání nebo o tom, kdo je a co dělá, vědělo velmi často, je vystaven velkému tlaku rodiny taky, kteří velmi často nevědí, čím se zabývá. Já se na tohle poučku, že překvapený mafián je nebezpečný mafián, právě pamatuju a chtěl jsem se tě na ní zeptat ještě. Existují nějaké další takové poučky? Další taková poučka je, že bychom neměli mít dopředu jako novináři hotový názor na to, jak má text vyznít. V momentě, kdy ho píšeme, musíme být otevření i možnosti, že tomu nerozumíme. A, a vlastně snažit se vysvětlit té protistraně, i když se k textu nechce vyjadřovat, že to, že s námi budou mluvit, je pro ně lepší že nám mohou vysvětlit svůj úhel pohledu, jak se co stalo a proč. To, že s námi mluvit nebudou, vlastně je v tomhle ohledu znevýhodňuje, protože my pak musíme dát ten, ty naše zjištění do nějakého kontextu, ale my jsme u toho nebyli. To znamená, že můžeme některé detaily chápat špatně. Za předpokladu, že já znám všechny tady ty bezpečnostní poučky a pečlivě je dodržuju, Můžu být stoprocentně chráněný? Nikdy. Jak to? Vždycky, jako investigativní novinář, budeš podstupovat větší riziko, že se ti někdo bude snažit ublížit. Prostě proto, že ty lidi irituješ, že oni mají pocit, že jim ublížuješ. Může nějak k většímu bezpečí novinářů a vlastně výkonu té novinářské profese přispět stát? Pokud bereme policii jako součást státu, tak ano a myslím si, že to vnímání tady těch výhrůžek a směrem k novinářům po vraždě Jana Kuciaka začala policie brát mnohem seriózněji. A myslím si, že, že samozřejmě existu, existuje spousta novinářů, která má permanentní pocit ohrožení, aniž by to tak bylo. Ale zároveň existuje spousta novinářů, která má pocit, že se vlastně nic neděje, přestože jsou v ohrožení a chápu policii, že je velmi těžké mezi tím vybírat, kdo má právo na policejní ochranu a kdo ne. Ale jsem přesvědčená o tom, že výhrušky se mají vyšetřovat, vyšetřovat podrobně a minimálně začít správní řízení s lidmi, kteří ty výhrušky velmi často z anonymních účtů posílají. A vlastně v momentě, kdy policie vyhodnotí, že ten člověk už potřebuje reálně policejní ochranu, tak s ní neváhat. Jak si podle tebe v tomhle vede Česko, co, co se týče ochrany a bezpečnosti novinářů, nebo nějakých fyzických nebo verbálních útoků na novináře, ochrany zdrojů, nějakých zákonů upravujících tuhle celou jako problematiku? Moje zkušenost je relativně dobrá. Um... Nemyslím si, že by bylo potřeba měnit mediální zákon. Myslím si, že, že větší problém v Česku je ochrana whistleblowerů, zrovna teď, než novinářů. Ale samozřejmě ta situace se změnila po vraždě Jana Kuciaka. Předtím bych si tím nebyla tak jistá, že, že ty mechanismy jsou nastavené dobře. Teď, i když jsem si vlastně tady tímhle prošla, tak mohu říct, že uh, policejní ochranu jsem dostala velmi rychle a vlastně uh, to byla policie, kdo mě vysvětlovali, že ji potřebuji. Já jsem si v tom okamžiku nebyla jistá, že ji potřebuji a uh, byli to právě oni, kteří okamžitě přijeli a vysvětlili mi, co se děje a vysvětlili mi, že nemám váhat. Liší se nějak úroveň zabezpečení a tady ty bezpečnostní postupy uh, u novinářů, třeba jako u nás, u novinářů v Česku a, a u novinářů třeba v Rusku nebo v Mexiku, kde vlastně jsou daleko více ohrožení a jsou de facto nepřáteli státu? Ano, liší se. Já jsem byla v létě v Mexiku, protože jsme Pracovali na kauze Pegasus, která se týkala odposlouchávání mimo jiné i novinářů. A pracovali jsme tam na případu, kdy vlastně ten software Pegasus byl použitý na sledování novináře, který krátce po, těch, po, po tom odposlouchávání byl zavražděn. A ta situace je tam neudržitelná, ta situace je tam brutální v Mexiku, protože já jsem tam byla dva týdny. O kousek víc, a jenom za tu dobu byly zavražděni další dva novináři. Problém je v tom, že lidé, kteří novináře mají chránit, jsou ti, co je velmi často vraždí. V Mexiku policie, ať už těch jednotlivých států nebo federální policie, členové policie jsou velmi často na výplatní pásce různých kartelů. To znamená, že když je novinář, který píše v Mexiku o organizovaném zločinu, velmi často se dostane do situace, že policista, který ho má chránit, ho přijde zavraždit. Takovým ústředním tématem tohoto podcastu je ten výzkum organizace IPI, který, který zjistil, že za loňský rok bylo ve světě zavražděno 45 novinářů, z toho šest v Evropě a dva dokonce v rámci Evropské unie. Myslí, že se z toho stává nějaký jako trend, že by vlastně ty nepohodlní novináři byli vražděni a odstraňováni i v těch v úhozovkách vyspělejších západních zemích, kde ta svoboda je ještě relativně jako vysoká? Myslím, že se z toho bohužel stává trend, ale není to dáno tím, že by státy nechtěli chránit novináře, je to dáno tím, že organizovaný zločin se globalizuje. V Evropě začínají být viditelné mexické drogové kartely. Jeden z největších výrobců metamfetaminu, velmi kvalitního metamfetaminu, neboli pervitinu, v Evropě je v Holandsku a je to kartel de Sinaloa, to znamená kartel ze Sinaloa, a vlastně přinášejí si, si nějaký svůj způsob bytí do Evropy. A k tomu jejich způsobu, jak fungují, jak jsou, jak vnímají společnost, bohužel patří i to, že novinář je nepřítel a je potřeba ho eliminovat. Dá se tenhle trend nějak zvrátit? Já vím, že IPI v té zprávě mluví o tom, že tomu hodně napomáhá ta beztrestnost, která následuje po vraždě novináře, že vlastně oni tam uvádí, že z 28 cíleně zabitých novinářů, tak jenom v šesti případech byl někdo zatčen a to ještě z těch šesti případů, tak ne vždycky to byl, to byl ten, kdo to pravděpodobně udělal. Je vůbec možné tohle nějak eliminovat a ten, ten rostoucí trend nějak jako obrátit? Já doufám, že ano, jinak jako si tady začnu stříhat metr, ale ta bezstarostnost samozřejmě tomu tomu vnímání, že je v pořádku zabít novináře, napomáhá. Ale zároveň si myslím, že ta situace v Evropské unii je opravdu velmi jiná, i co se týká soudních systémů, soudů, stíhání a vyšetřování, než v Mexiku. A že pořád vražda novináře dokáže v Evropě a zejména v Evropské unii přitáhnout velkou pozornost. A že ty systémy nechtějí k sobě přitahovat pozornost, protože to není dobré pro nelegální biznis. Vlastně musím tady jako smeknout jak před Slovenskou, tak v poslední době i před maltskými vyšetřovateli nebo mezinárodními vyšetřovateli, kterým se podařilo nejenom vlastně ukázat prokázat, jak se vražda stala a ukázat na to, kdo byl ten, kdo, kdo a v případě Dafné Karuana Galicia dal jí do auta bombu, nebo kdo byl ten, kdo zmáčkl spoušť a na, na zbraní při vraždě Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové, ale podařilo se jim do jisté míry, teď mluvím o Maltě, označit i ty lidi, kteří měli zorganizovat tu vraždu a to nebývá časté. Jak je v tomhle rozdíl mezi Českem a Slovenskem? Protože my jsme dlouho, jsme byli jeden stát, pořád se označujeme, jako že jsme bratři, ale my zatímco my tady máme jako jeden pokus o vraždu před 20 lety, když to tak řeknu, tak na Slovensku toho novináře opravdu zavraždili před čtyřmi lety. Jak je to vlastně možné, že na Slovensku se to stalo, ale v Česku ne? Ten rozdíl je obrovský. A, a vlastně podle těch posledních zjištění vyšetřovatelů, ta nejsilnější zločinecká organizovaná skupina byla samotná policie. Tři policejní prezidenti, a, v, kteří tam vlastně po roce 2018 byli a, byli a jsou vyšetřovaní. A to prorůstání justice a politiky. A vůbec dosazování lidí, takzvaných, ten systém toho našeho člověka, to znamená člověka, který nám půjde na ruku, bude nám chránit záda, a dosazování do důležitých pozicí, které naopak mají být obsazovány lidmi, které, kteří prokazují nějakou jako, nejenom expertízu, ale i, i vysokou morálku, že tenhle systém opravdu vytvořil. Atmosféru ve společnosti, kdy a, si organizátoři vraždy Jána a Martiny mohli myslet, že z toho vyváznou bez trestu. A, a jaká vnímáš, nej, že jsou největší rizika pro, nebo bezpečnostní rizika pro novináře v Česku? Čeho by se měl jako český novinář nebo český investigativní novinář nejvíc obávat a na co by se měl nejvíc připravit? Myslím si, že jsou to diskreditační kampaně a to diskreditační kampaně i v médiích. Máme tady vlastně propojení politiky, médií a biznisu velmi silné. To znamená, že když uh, Někdo vlivný, kdo vlastní média, když se mu nebude líbit, co o něm investigativní novináři z jiných médií píší, může rozjet velkou diskreditační kampaň. Je něco, co bys na závěr chtěla vzkázat českým novinářům? Berte vážně když vám někdo vyhrožuje, někam to nahlašte, i kdyby to bylo do nějaké mezinárodní organizace. Vždycky je důležité, aby o tom někde byl záznam. Super. Tak děkuji moc za rozhovor. Díky za pozvání.